Vážení snoubenci, dovolte mi představit oddávajícího pana Libora Bezděka, člena Rady úřadu městské části Praha 6. Dear bride, dear groom, it's my great pleasure and privilege to introduce to you Mr. Libor Bezděk, who is the local city councillor of City of Prague, District 6. Vážený pane oddávající, dovolte mi představit zde přítomné snoubence, slečnu Olenu Kahujovou a pana Isaaca Davida Rose. Dear Mr. Wedding Officer, it's my great pleasure and privilege to introduce to you the groom, who is Mr. Isaac David Rosa, as well as the bride, Miss Olena Kahujova, appearing here today to have their marriage solemnized. Snoubenci projevují vůli, že spolu vstupují do manželství a prohlašují, že jim nejsou známy překážky, které by jim bránily uzavřít manželství, že navzájem znají svůj zdravotní stav a že zvážili uspořádání budoucích majetkových poměrů svého bydlení a hmotné zajištění po uzavření manželství. The groom and the bride declare their willingness to get married today. They've also declared that they are not aware of any circumstances that could hinder them from getting married today. They are also mutually informed about the state of health of each other, and they decided any matters relating to their future marital and family life. Snoubenci se dohodli, že budou užívat každý své příjmení. The groom and the bride decided to keep their surnames. Vážení snoubenci, vážení svědkové, milí hosté. Jsem rád, že jste si pro tuto příležitost vybrali právě toto místo a je mi velkou ctí, že vás mohu touto slavnostní chvílí provést. Dear bride, dear groom, dear wedding guests, ladies and gentlemen. It's for me a great pleasure to see you in this very special place at this very special occasion at your wedding ceremony. Na úvod mi dovolte jeden malý příběh. Jedna dívka řekla nedaleko stojícímu chlapci: muž, kterého já si jednou vezmu za manžela, musí být odvážný jako lev, ale nesmí být arrogantní. Musí být krásný jako Apollo, ale ne domýšlivý. Musí být moudrý jako král Šalamoun, ale podajný jako beránek. Musí to být muž, který je něžný a milý ke každé ženě, ale mít rád musí mít pouze mne. A chlapec jí na to odpověděl: jaké štěstí, že jsme se potkali. To start my short speech, I would like to tell you a short story. There was a young girl who saw a young man and addressed him with the following words: the man I am going to marry one day must be so courageous as a lion, but he should not be too arrogant. He should be so handsome as the old Greek statue of Apollo, but he shouldn't be too proud of himself. He should have the wisdom of the king of Solomon, but should be flexible as well. It has to be a man who is kind and polite with any woman, but I should be the only woman he loves. And the young man answered, oh, how happy we are to have met each other. Nevím, jestli vaše setkání začalo podobně, ale jedno vím jistě, dnes se váš vztah posune nejen symbolicky do další epochy. Dear bride, dear groom, I wonder if your first meeting started like this, but I know one thing for sure. Today, your relationship will move and progress to another level. Today, you are establishing your own family, leaving behind your parents, your family members, and especially your parents who raised you up. And I can imagine that all they wish is to see your happiness grow. Každý vztah vyžaduje trvalou údržbu a máte k tomu k dispozici mnoho nástrojů. Tím prvním je vaše vzájemná láska. Není to ta prvotní zamilovanost, která má nasazeny růžové brýle, ale je to právě láska, kterou dříve či později zamilovanost přichází. Any relationship should be developed and looked after. And for this, you have a lot of different needs. The very first need you have is your mutual love. And the love should be here to accompany you. It should not be just the feeling of falling in love. It should be the love that is real and concrete. S
ní je spojena ochota ke kompromisu, míra tolerance, snaha činit více či méně drobné radosti tomu druhému, ale svým způsobem se také dokázat omezit, částečně i obětovat a jistě také ovládat. The true love includes the willingness to find a good solution, a good measure of tolerance. You should also do your best to make your partner happy and even to sacrifice yourself. It's up to you to see how you will be able to keep your destiny in your hands. Teď přichází hlavní okamžik dnešního svatebního obřadu, kdy s plnou odpovědností učiníte slavnostní prohlášení, které je podle našich zákonů nezbytné pro vznik vašeho manželství. And now we are approaching the final part of your wedding ceremony, and I will address each of you officially to confirm your decision, which is necessary according to the legal system of the Czech Republic for marriage to be solemnized. Táži se vás, panežníku Isaacu Davide Rouzo, zda dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomnou slečnou nevěstou Olenou Kahujovou. Now to confirm your decision, I wish to address first you, Mr. Isaac David Rosa, appearing his groom. Do take this woman, Miss Olena Kahujová, to be your wife of your own free will. No jasně. Děkuji. Táži se vás, slečno nevěsto Oleno Kahujová, zda dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomným panem Isaacem Davidem Rousou. And now to confirm your decision, I am also pleased to address you, Miss Olena Kahujová, appearing his bride. Do you take this man, Mr. Isaac David Rosa, to be your husband of your own free will? Ano. Děkuji vám. Protože jste oba dva splnili všechny podmínky, které český právní řád vyžaduje ke vzniku manželství, prohlašuji slavnostně jménem České republiky vaše manželství za právoplatně uzavřené. And now, in view of the fact that you have met all the legal requirements according to the law of the Czech Republic for marriage to be solemnized, I pronounce you officially on behalf of the Czech Republic for husband and wife. Nyní si prosím na důkaz vašeho svazku vyměňte smluvní prsteny. Now, in witness of your marriage, it will be time to approach this table and to exchange your marital rings. The groom will start. First, It's a little bit funny. This feeling inside. a nyní prosím první manželské políbení. And now, your very first official marital kiss. Don't have much money. Nyní prosím podpisy. Now, your signatures should be affixed to this record of your wedding ceremony. I was a skeleton. On the top line. But then again, no, or a man who makes potions and traveling shows. So I know it's not much, but it's the best I can do. My gift is my song, and this one's for you. And you can tell everybody this is a song. Now, It do may this is be quite simple, but now that it's done, I hope you don't mind. I hope you don't mind. I put down the words. How wonderful life is when you're in the world. A nyní přijměte první manželskou gratulaci. And now, the congratulations. Takže první štěstí. Congratulations. Enjoy the wedding day. Much is ahead. Now you keep spending like everyone's supposed to tell everybody. A teďka je čas pro vás, pro vaše druhá. Spend your best wishes. Yeah, so congratulations. Yeah.
Thank you. Thank you for coming. Yeah. Wish to make some more pictures. Can you all together? Together? Sure. They want to come join. Thank you.